Tady je náš trosičník. Tady je. Mám ti dát ruku. Jsme na jezeře Kenixe. Jo. A je to tady suprový. Čistěnká vodička. Bomba. Ale úplně čistěnká. Mrkněte. To je prostě úžasný. Lodičky. Jo, někde je teda hodně hluboká ta tady je to voda, čistý. No. Ale tady je vidět, jak je čistěnká, no. Tady je to mělčí. No, zkusíme pustit drona, uvidíme, já nemám moc času. A tam, kde je teda tamhle hloubka vzadu, vidíte tam u té skály bílý, tam je 120 tak tam metrů. Je 120 a za tou zatáčkou. A tam dozadě je zhruba, nebo v půlce, nebo to největší hloubka v tom vodě je asi 200 metrů. No, je to tak. Takže druhý nejhlubší jezero v Německu. Těšte se. Ahoj. Čau.